V minulém díle jste viděli. Podíváme se, jakou misi zde máme zpřístupněnou. Co tady máme? Máme tady nějaký auto, co bychom si mohli, nebo jakože misi s autem, pak asijské zvyky. Oh, zabij podplaceného celníka. OK, když to říkáš. Jo, už to máme, jo, tak super. Čau lidi, já jsem Jokerznáš tady s GVMček a já si tam našel dalšího dílu Let's Play série Mafia 2 a datadisku z Rada Jimmyho. A tento díl je již 9. a budeme pokračovat dál v našem saveu, co jsme skončili minule. Co jsme udělali za misi? Jo, museli jsme zabít nějakýho toho celníka nebo šéfíka nebo co to bylo. A pak jsme se tak asi až na potřetí se nám podařilo ukrát to policejní auto a zjistili jsme, jak se zapínají máčky, ostatně vy jste to viděli už před chvíli počkat, co to je? Změnit barvu? Když my už jsme toho koupili, tak zkusíme tohle. No, to luxusní oblek. No a my se dneska vrhneme teda na další misi. Aha, tady to je hledaný, tak tohle se vezmu. Co zbraně, bychom se mohli podívat, jak jsme na tom se zbraněma. No, tak já takhle. Je, soused, dobrý den. Tady se podíváme na zbraně hezky s zabaráčkem, ať nás nikdo nevidí. Tyhle všechny máme, tohle taky. Dobrý, já si myslím, že zbraní máme dost. Takže se můžeme vrhnout na tu misi. A říkali jsme, že uděláme tady tu misi špinavý Dan. Tak se na to vrhneme. Haha, mě zavřu, asi tě zmlať. Krávo, jeď. Ježišmarja, no tahle se nám tam fakt musela vjet, ty. Pokusíme se v tomhle díle opět dokončit úspěšně misi. Snad se nám to povede. Oh, ježiš, já myslím, že to je někde blíž a ono se jede až tady. Přes most ještě, jo. Počkat. Je trošku blbost, ne? Tam jsme to zajali. Jsem dobrý. Moment, kam nás to zavedlo? Takhle musíme dolů a takhle, no. Bože. Tak se ukáž, mašin. Tady musíme a doprava. Jo, ten je hezky nabouraný. A lampa. O, hlavně slušně, kamaráde. Takový salto si udělal hezky. Zabij špinavého Dana. O, prostitutky. Kde máme špinavého Dana? O, v hospodě, jak jinak.
tím deštíkem, to je debil. Aha, tady jsou. Dobře. Tak se to dělá. Jeden blbec, druhý blbec. Třetí blbec. Ten je odkaď. To je pan policajt, haha. Blbečku. Odkaď furt střílej. Do prdele, to bylo trošičku asi. Přelez to honem. Sakra. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Co myslíš ty, ježiš, ty zase mise. Ne, ustřelil jsem mu kebuli, není v pořádku. Ježiš, uhní blbečku. To necháme. Vůbec nevím, kam jdeme, ale OK. Jo, chlapče, tak to, tak to jsme vymysleli libově. Já se podívám, jestli tady vzadu je nějaký auto. By se hodilo. Sakra, to nemůže se skočit. Žádný auto tu nevidím. Bohužel. Očividně máme smůlu. Tohle město je úplně šílené. Co děláš, blbče? A nevím, dostaň se do bezpečné zóny, pohoda. Teďka ještě vzít nějaký auto. Takže a rychle. Tohle ne, to nevypadá zrovna hezky. Když teďka v této situaci bych se asi neměl moc vybírat, ale... OK. Tak teď se musíme rychle dostat domů, což je někde... Jestli si vzpomenu na cestu, tak stát i bez navigace. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Ježišmarad, pardon. A co mluvám? Jak nám se řídit debla jebčíkám, ty. To byla blbá. Takový libový předjíždění. Je, prostě mají tady nejsou policajti. A teď se musíme převlíknout, ta pohoda. Tak. Dáme si něco k jídlu.
teďka vůbec netuším, jak je dlouhý tenhle ten díl. Každopádně se můžu podívat, jestli tady, jo, takže bychom udělali jakože ještě jednu misi tady, jak se kráde to auto, to bychom mohli zkusit, co? Protože to je celkem krátký díl. Tak, na Bombay se. Tak, dobrý. Můžeme. No. Vezmeme tohle fáro. A jedeme udělat ještě jednu misi s nějakým autíčkem. Doufám, že už to nebude něco jako s tím policejním autem, protože tam se nám to trošičku, no, řekněme, nepovedlo. A nakonec jsme to dokončili. Sice s menším failem, respektive failem a jdi do prdele. Chlap je Magor, jo. Není sám, pánové. Ha. Jo, tady je omezovač. L. Ježiš, co to máme na autě, že by něčí krev? Pardon, no, jsem někoho nabral. Oh, tak tady asi nabereme nějakýho policajta, jak to vypadá. No, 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 budeme tak dobrý. Jo, a rovnou se tady asi opravíme, co? To bychom mohli, no a tebe taky. Že bychom nějak ještě vylepšili to své auto, no opravit auto určitě, co tady vytunit motor nechci. Barvy, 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 můžeme si dát do barev GVMček. Vyber si farbu, jakou chceš. To bychom mohli. Máme takovou, no dáme takovouhle. A střechu dáme takovouhle. Jo, tak to, je, to má styl. Změnit lakování, změnit kola. Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Tyhle? Nebo... Jo, tyhle jsou luxusní. Tak dáme tyhle. Tak. A odejít. Tak zase někdy přijeď. No jasně, neboj se. $70, ty kráso. Tak, jdeme dál. Ou, blbec. Teďka se mi to nechce hnedka nějak moc nabourat, no tak pokusíme se to nenabourat, ale nevím. Že by... už zatáčíme. Tak bych se tak hezky rozjel, jsou svině. Tak co jsme si rozbili teďka něco, tak jenom takový škrábenc, takže pohoda. Ukradni auto Hudson Waps a dovez ho do garáže. Waps, jdem ukrad Waps a jedeme vzít do garáže. Tak nasedej. Jo. Jdeme ukrást autíčko a odvést ho do garáže. Bych dokázal taky, no a sice jsem nechtěl zničit to auto, no nevadí. Však se ho opravíme zase. Už jsme, mi tak dochází pěkně dlouho netankovali do toho auta. No,
tak to uděláme, jak dokončíme tuhle misi. Sakra, to je rychle. Dáš to auto? Jo, tady je. Tak se pokusíme zaparkovat tady takhle někde. Pak pohoda, ty jsme dali celkem v pohodě. Tak zásadně nesnáším otevírání přes zámek, takže jednorázově okýnkem. Vyrvej kabely. Oh, tam byl policajt, jo, tak to bylo těsně. Tím se ani nevšim. Jo, super. Připoutejte se. Oh, tak to asi trošku rozbijeme. Ne, pohoda. Tak se ukáž, mašin. Ou, já jsem to přijel zase. Někdy dělám dojem i sám na sebe. Blbečku. Ještě snad přes celé město pojedeme, ne? No, uvidíme. Snad ne. Tak nevím, jestli jsou v něj červenou nebo zelenou. Takže ono to je zase v podstatě jedno, tak pohoda. Sakra, to je rychle. Rychle? Kolik jedem? Teďka nevím, jestli to je v kilometrech nebo v hodinách. No, v kilometrech nebo v hodinách, jasně. Proč na? V milích. Tak dobrý. Myslel jsem, že to nabouráme víc. My jsme pak asi u toho chlapíka neuspěli, no tak stává se. Tak se ukáž, mašin. Tentokrát jsme to stihli úplně nádherně. Takže, něco jsme za to dostali. Takže pohodička a auto tady máme? Jo, máme naše autíčko ve stylu GVMček. Tak, a já už si myslím, že bychom to mohli ukončit, protože tamhle tu misi si necháme na příště. No a asi se vrátíme domů. Bych to tak viděl. Auto se nám opraví, když ho dáme a zase vyndáme z garáže. V tom slova smyslu, že ho tam zaparkujeme a zase vyjedeme. Ou, tak to jsem dneska projel. Sakra, to je rychle. Jeď, to je blbečci. Já to přejel, jako minule, stává se. Tak se ukáž, mašin. Sakra, to je rychle. Takový rally, tyhle. Jo, někdy se umějí zařídit.
Taky máme silnice, ale není to styl. Tak se ukáž, mašin. Jede dobře. To vezmem tudy. Já bych se tím mohl živit, tím řízením. Jo, tady už bydlíme. Poněkud zapomněl. Tak, zaparkuj se. No ale to už by bylo pro tento díl poměrně všechno. Zase si vezmeme naše luxusní domácí oblečení. Pro tento díl by to bylo všechno. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Určitě prostě odejte lajkem, jestli se vám líbil. Popřípadně sdílejte a pište do komentářů, co se vám líbilo, co bylo naopak třeba vylepšit nebo nějaký takovýhle věci. A já se o to pokusím. Takže já se s vámi loučím a pro více informací o naší tvorbě odebírejte náš YouTube kanál GVM Czech. A já se s vámi loučím, takže čauky.